Zdravím vás, přátelé, a zároveň zdravím Honzu Betka, který je na druhé straně a vy ho nevidíte, ale on vás teďko pozdraví taky, protože ho mám tady blízko, přímo na hrudi. Ahoj, Františko, zdravím všechny diváky. Zatím tady ještě nikdo není, ale už je tady někdo. Můžete nám, prosím vás, napsat, jestli je to slyšet, protože my děláme takový experiment s Honzou. Já jsem zvědavá a budu mu klást otázky a on nám prozradí nějaká tajemství. Takže to naše téma jsme si řekli, že uděláme na to, jak já chodím na ty moje procházky a jak já si to prostě užívám, když jdu cestou tady kolem Jablone, sednu si chvíli na lavičku a potom jdu k takovému prastarému dubu, s kterým si povídám a o který se opřu a s kterým medituju. A já jsem poprosila Honzu, jestli by se mi na to podíval z toho jeho hlediska a zjistil mi, jak to tam vibruje, jak to tam je, jestli si opravdu vybírám to správné místečko. Jakože asi jo teda, ale tak říkej Honzo, poslala jsem ti nějaký fotky a to teďko taky ukážu divákům, takže já si beru ten telefon. Ano je, děkuju Alenko, že nám říkáš, že to funguje. Já teďko... Ano, teď. Ještě jenom, jestli jsem slyšet já teda, jestli mě diváci slyší. Tak řekněte nám, jestli slyšíte Honzu, já ho mám tady blizoučko toho mikrofonu, on je na telefonu a už vám ukazujeme ten můj dub, jak jdu na procházku. Zatím se ještě nikdo neozývá, já otáčím teda tu kameru a ukážu vám ten nádherný dub. Je to vidět? Tady to je ten prastarý dub. No, ten dub je opravdu krásný. Tady je další, víc to nemůžu dát, mám to tady na tom stojánku. Tak, z dálky. Ještě, teďko už má to zlaté listí. A tady je ta moje lavička, kam chodím si sednout a trošku se uvnitřňuju. Tak já jsem poprosila Honzu, jestli by se mi podíval na ten dub a něco nám k tomu řekl a mě řekl, jak to je. Tak já to teďko zase vrátím a posloucháme tě, Honzo. Tak vlastně tady tenhle ten dub, co jsi vybrala, nebo tenhle ten tvůj dub, tenhle tvůj kamarád, tak je skutečně nádherný. Je to strom, který je zdravý a velice vitální. Dub jako takový, tak nám především právě pomáhá s tou vitální nebo životní energií, kterou nám tady tenhle ten strom dodává. Vlastně takové, tohle to je v podstatě, že jo, tvoje takové osobní energetické místo, ano. Které navštěvuješ pravidelně. No a tady tohle to je věc, kterou si právě může udělat každý sám. Jo, není nutné, aby jsme chodili denně navštěvovat, samozřejmě ne každý má za domem, že jo, nějakou svatyni bývalou, ale to jakoby energetické místo, tak se opravdu můžeme vytvořit takhle i to svoje a právě nejlepší tady pro nás je spolupráce s těmi stromy, protože ten strom jako takový, speciálně teda stromy, jako jsou lípy, duby, buky nebo jasany také, tak mají opravdu té energie mnoho a ty stromy nám je rády dají. A když je právě takhle často navštěvujeme a opravdu si z toho uděláme vlastně svoje takové posvátné místo, tak nejenom, že tady právě v případě, že je to místo u stromu, se ta energie
zvýší jakoby sama o sobě z toho prostoru díky tomu našemu otisku, díky tomu našemu působení, že jo, protože to, s čím tam chodíme, tak ta energie tam samozřejmě zůstává, akumuluje se, no ale i díky tomu stromu, který právě tady v těchto těch případech, kdy my k tomu stromu opakovaně chodíme navštěvovat, tam si meditujeme, tak ta energie toho stromu jako takového tak začne vzrůstat, začne se zvyšovat. Takže To cítím. No, jako kdyby on mě trochu volal a trochu mi potřeboval taky. Jo, přesně. Protože on je tam trošku takový jako sám, teda sám hezký, ale není tam moc živo kolem. No a tady právě, jak ty ho navštěvuješ, tak on už má vlastně společnost, má že ho parťáka, když se na to takhle podíváme, takže i z toho ten strom se vlastně raduje. I když to je samozřejmě jako jiná bytost, že oni vnímají jinak, nicméně tady tohleto zkrátka stromy vnímají, takže přirozeně v nich vlastně vzrůstá ta jejich životní energie, vitální energie, kterou oni vyzařují do prostoru. Takže vlastně tady k tomuhle tomu tvému dubu, když přijde kdokoliv jiný teďka, tak už na něj ta energie toho stromu a toho místa vlastně působí taky silněji, než kdyby ty si k tomu stromu vlastně takhle často nechodila a nenavštěvovala ho. To je hezký. To je moc hezký. A i ta práce s tím stromem, pak mi řekneš dál, jo? Ale ta práce s tím stromem je, že ze začátku to trošku jako trvalo, než se jakoby spojíme. A pak, když se to jako povede, že já se stanu tím stromem a že úplně cítím tu sílu těch kořenů a jak se prohlubuje, jak on to má zařízený, že prostě s těma kořenama míří s tou svojí energie daleko, daleko, daleko a s tou korunou zrovna tak daleko, daleko a daleko. Takže mě to prostě napojuje nahoře i dole, dole i nahoře. Tak. No, je to přesně tak. Tady tohle, co se týče vlastně toho trvání, než jakoby se ta energie tam začne zvyšovat, než jakoby ten strom tě začne vítat, nebo začne s tebou spolupracovat, jak to mám popsat, tak to vždycky nějakou dobu trvá, protože jakoby v určitých věcech, tak ty stromy jsou samozřejmě pomalejší, že jo, než lidé. Mm-hmm. A vlastně v té minulosti, že jo, když naši předci s těmi stromy pracovali, tak aby se s tím stromem propojili, že jo, tak oni pod ním meditovali několik hodin. No a tady tohle to pochopitelně, že jo, v dnešních podmínkách úplně není možné, nebo to neděláme, takže je potřeba k němu chodit častěji a když už to prostě nabíde, já nevím, třeba nějakých v celku 10-15 hodin, nevím, když pod tím stromem člověk stráví, tak potom už je to zhruba nějak ta doba, kdy se ten strom vlastně jakoby zaktivuje a začne nám nějakým způsobem vlastně na nás působit, jo, předávat nám tu svoji energii vlastní a určitým způsobem nám pomáhat. Právě ten dub, tak vlastně on kromě teda toho, že nám dává tu vitální energii, tak je to taky strom, který nám může pomoci jakoby s řešením problémů, a že nám vlastně jakoby napovídá, pokud teda samozřejmě my sami chceme, řešíme nějaký problém, jsme v nějaké těžší situaci, tak když už jsme jakoby s tím stromem takhle nějakým způsobem spojeni a meditujeme pod ním, zaměřujeme se na ten teda jakoby daný problém, který máme, tak my ho jakoby odevzdáme vlastně tomu dubu, ten dub, tak si ten problém jakoby vezme z naší hlavy, rozseká ho na malinkaté kousíčky, ty rozhodí
a potom je začne skládat a stvoří už vlastně úplný obraz, kdy se ten problém vyřešil a tady tohle to nám on vlastně zpátky předá. Takhle ten duch pracuje a opravdu jedná se o věci, které řešíme v přítomnosti. Jo, jedná se o přítomnost, o současnost. Dub není prostě ten, s kým bychom měli řešit nějakou budoucnost, něco, co chceme v budoucnu, dotazy na budoucnost, ani dotazy na minulost. Tady právě s tímhletím tak to potom zase umí líp. Aha. A proto já, když jsem trošku jako vyšťavená, ne úplně vyšťavená, ale prostě jdu si provětrat všecko, že jo, tak tam jdu. A když ke konci, nebo prostě dostanu takovou inspiraci, protože asi jsem myslela na nějaký ty, co jsem dělala a tak, že já odtamtud odcházím nadupaná a s novou inspirací, jak věci dělat, jak věci řešit, jak se na ně dívat a jde mi všecko od ruky. Přesně tak, no, přesně tady tohle je jako by to ty typické působení toho dubu. Mám ještě takovou, chtěla bych ještě pozdílet s tebou jeden zážitek. Já když jsem žila ve Francii, tak jsem bydlela vedle blázince a v tom blázinci měli překrásný park s platanama. A já jsem tenkrát ještě hodně jako měla takový ty debky a tak já jsem chodila k jednomu platanovi. Ale já jsem tam opravdu strávila těch desítky a stovky hodin. A prostě mě to dělalo strašně dobře. A představ si, že asi po 20 letech jsem byla jednou ve Francii a prostě jsem šla s nějakou kámoškou, říkám, pojď, půjdeme do parku tady. A prostě jsme šli tou alejí v tom parku a já jsem úplně na ten můj platan zapomněla. Ale jak jsme byli už třeba na 20-30 metrů, tak normálně to se mnou tak cuklo, že ten platan, jo, jakože jsme kámoši, ty jsi tady, čau, jako. A já úplně jsem přestala mít zájem o tu kamarádku, protože jsem úplně s tím platanem byla. Tak jenom to jako říkám, jak je to silný, protože jsem mám tenhle ten zážitek. No, je to tak a právě platán, tak to je další strom vlastně, který tady máme. Mám na mysli teď jako obecně v Evropě, který má ohromnou sílu, jo, který je taky nesmírně silný a stejně, že jo, jako ten dub vlastně i ta lípa, tak má tu dlouhověkost. No. Ano, ano, super. A obecně teda ten platan je taky jeden ze stromů, který má rád lidi a jakoby společno. Jo, hezký. Takže děkuju, že mi to jako potvrzuješ. Přejeme všem, aby si našli to nějaký extra místečko. Někdy příště bych třeba ráda ti ukázala, chodím občas k rybníku, takže bych ti nafotila ten rybník a mohl by si říct nějaký čísla třeba, nebo nějaký, jak, něco ještě, jako aby jsme měli nějaký porovnání? Určitě mohl, já vlastně energii měřím nejčastěji, teda vlastně, když takhle jakoby něco pro někoho dělám, když se na mě někdo obrátí, tak se většinou teda jedná o obrazy a já vlastně tu energii obecně měřím tak, že mám dva parametry, které sleduju. Ten jeden je, jestli ta energie je pozitivní nebo negativní, kde mám jednoduchou prostě bodovou škálu od minus 10 do plus 10, když ta energie je minusová, tak je samozřejmě negativní a ta plusová je pozitivní a čím vlastně vyšší nebo nižší to číslo je, tak tím podle toho znaménka je ta energie více polaritní na jednu nebo na druhou stranu. A potom ta druhá hodnota, kterou zároveň s tím měřím, je, tak je vlastně ta síla vlastní té energie, kterou dělám vlastně klasicky v těch bovisových jednotkách. A tady tohle to dohromady, tak je to, myslím, vždycky vypovídající číslo, protože konkrétně teda u těch obrazů, tak mám udělaná i referenční měření, kdy jsem měřil vlastně nějaké, mám změřené nějaké ty známé
obrazy, já nevím, jako je třeba Kleopatra druhá od Jana Zrzavého, nebo Zelené obilí od Vincenta van Gogha, takže člověk vlastně potom má srovnání, zkrátka, jaké to je. A tady tohle to samé, tak když občas teda i měřím nějakou energii pozemku, což jsem tak několikrát dělal, tak tam vlastně to dělám tak, že na referenční měření tak použiju průměrnou energii, která se pohybuje kolem vlastně toho místa, které měřím. Takže opět jakoby dotyčený tady z toho má prostě, myslím, že poměrně dobrou představu, jaká ta kvalita té energie tam je. Výborně. Tak můžeme příště třeba udělat nějaký jiný místečko, který ti ukážu? No určitě můžeme, to není problém. A nebo potom ty obrazy, pochopitelně. A nebo potom i takový ty místa, které jsou těžký jako k životu. No prostě máme spoustu otázek, že jo? No a jestli můžu, Františko, tak já teda jakoby spojení mám dobré, vizuální, takže vlastně já tady vidím dotaz, který tady máme. Ano, ano, tak, ty to vidíš, já se moc nemůžu hejbat, aby mi to nespadlo z krku. Máme tady právě dotaz na smrk, co umí strom smrk. A takže smrk jako takový, tak na rozdíl třeba od toho dubu konkrétně, nebo i od té lípy, tak to je vyloženě jakoby strom, který má kolektivní vědomí, který není jakoby samostatný, nedokáže žít samostatně, není to vůbec solitérní strom. A ty teda smrkové lesy, že jo, které jsou, tak mají tu vlastnost, že velice efektivně dokážou čistit naše biopole neboli auru a zbavovat jí vlastně těžké energie. Ta výhoda tady tohohle z toho těch smrků, těch smrkových lesů, tak je právě i v tom, že na rozdíl od obecně, teda, že na rozdíl od listnatých stromů, tak ten smrk je strom, který nám vlastně může efektivně pomoct v kterémkoliv ročním období, takže i v zimě, že jo? Protože ten smrk je tady na tohle to vybaven, takže i ty návštěvy vlastně smrkových lesů v zimě nám můžou taky velice dobře pomoci. Jo? Tady je minimální rozdíl, mluvím teda jenom o tom smrkovém lese, mezi létem a mezi zimou. Akorát bohužel teda musím podotknout, že v současnosti, to znamená v těchto letech, nejenom teda letos, tak to úplně opravdu není jednoduché najít nějaký souvislý smrkový porost, který by byl zdravý. No, protože pochopitelně, že o ty stromy to platí úplně pro všechny, tak nám mohou pomoct pouze, pokud jsou zdravé. Pokud ten strom je nemocný, nebo třeba do něj uhodil blesk, že jo, nebo něco takového, tak se může stát, že nejenom třeba, že nám nepomůže, ale i že ten strom vlastně si z nás může sosnout jakoby tu energii. Jo. Ano. Tak jo, tak jsme odpověděli na otázku. Výborně. Tak závěrem, procházky jsou prostě báječná věc. To rozhodně. A doporučuji každému, aby si vlastně takovéhle svoje energetické místo udělal. A jediné vlastně, na co je potřeba se zaměřit, tak jestli ten strom je zdravý, a samozřejmě platí, že čím je ten strom starší, že jo, tak tím má více energie, více moudrosti a tím víc nám může pomoct. Naštěstí je stále dost v naší krajině těch dubů, lip, jasanů, platanů a celé řady dalších starších stromů, kde si vlastně, u kterých si to svoje energetické místo můžeme udělat. Ano. Tak jo, tak myslím, že jsme vyčerpali moje zvědavost je vyčerpaná. Tak já ti moc děkuji, Honzo, no a těším se, že si popovídáme zase na jiné téma s jinou otázkou příště. Určitě, Františko, tak těšilo mě a měj se krásně a zdravím všechny diváky a posluchače. Ahoj. Taky, papa.